Takže čau zpátky u Důma. Minule jsme skončili tady. Já už... Jo, tady. Na tom... Jo, tady to končilo tou přestřelkou. A vůbec ani v nejmenším nemám chutí dál, ale... No jo, vole, ze zadu se spawnujou svině. Pojď. Mně to nejde. No dobře. Nic tady mě... A kde seš? Ty vole! Ty vole! Ty krávo, tak to jsem nedal hned na začátku, taková lekačka jak svině a fuj. Tak z toho se nespamatuju jen tak, ty vole. Ty vole, musí být nějaký kód. A nechci, ty vole, takový úplný peklo. A nic. Ty král, to byl sráč. Já se omlouvám, že jsem tak zařval, ale já jsem si nemohl pomoct prostě. To je úplně strašný. Ruční granáty. Ty vole, tak to asi musím jít tam do ty díry, ne, skurvený. Ty vole. Hej, já jsem si posral úplně, totálně. Jasně, lékárnička, to nebude zadarmo. Jo, tak... Co zas? Hej, to je úplně na hovno situace, tady není kam se schovat. Ale dobrý. F5. Spawnoval se tam, co? Jo. Oh man. Proč? Proč? Za co? Pět. Musím do těch dveří, co? Tak jo, no. Kde? What? Ty vole! Ty sráči v jeden skurvený mnohavokej, zasranej vole. Hej, to nejde ty vole. Co je tohle? To je jenom zombík. PDAčko. A fight. Ne? Tak ne. Až půjdu zpátky, tak mě zase něco kousne, ty vole. Hej, tady už jsem byl, ne? Ty víš, že tamhle ta díra. Oh, životy. Save. Hej, tam nejdu. A i když počkat. Možná, že mám jít zpátky. Se dozvím teďka, jestli ty dveře. Tak ještě ne. Hej, ale mám PDAčko, takže můžu otevřít tu skříňku. Snad, jestli tam bude kód. Skladovací skřínky 937. Jo. Patron. Takže to nějak rychle proběhnu. Tady už to je vymlácený, snad. Aho, to nemůžu říct, že to je vymlácený v téhle hře. Takže mám mít asi sen, takže... Takže jdem. Ne!
Hej, to nechceš ten granát, jak... Jak ten granát ke mně skákal. Já nebudu používat. Zombie? Hej, ten zombie se tam plaví na ty hře, ty vole, teď mu to nefunguje. No jasně, takhle může přelítnout, to v pořádku. Ty krávo. Hajzl. Zase otvírací textura, ty vole. Oh. Ty vole, já už tam nejdu. Ty vole. Ah! Ty vole. A další vole. V pět. Si žádný nepřijde. No, to ne... Musím počkat, jsem si nějak přeložil ruku. Hej, tma, ty vole, jen zase nemůže vyskočit. Jsem to věděl. Hořlavý zombík, teď to je v pohodě. Pojím, co hodím. Ale co, ty vole? Nebo ne? Teď jako co? Jsi sám, co? Mrtko. Ty vole, čtvrtý level, je to tady tuhý jak svině. Já teď nevím, kolik to má levelů. No, jasně. Ty vole, to mě sere, vždycky něco seberu a pak tam něco vyskočí prostě. Hej, tak tam nejdu ani, kdybyste se posrali. PDAčko, to bude určitě tam k těm dveřím. Hej, já potřebuju dva články a mám je sem vkládat. Já potřebuju k tomu výtahu, že jo? Hej, tak co mám dělat asi, vole? Jo, asi už vím. Jít sem. Co jenom zombie? To jsou blbý zombíci, který jdou slepě. Proti mé mužce. Tak kde jste, vole? Tamhle. Hej, teď se ten granát mine, tak úplně na hovno. Hej, on se odrazil, zabradlí. Ne, neodrazil. A tam je tma hnusná. Tak co? Setmí se? A už se mi to tady spawnuje. Dobrý. Teďka jsem se ani nalek. On byl docela dobře vidět.
Oh. Skřínka. Kód. Tady nemáme. Máme? Máme. To je špatně. 937. Už jsem ale používal, ne? Ne. Ne. No dobrý. Tak je v 5. A pokračuju dál. Ty píčo. Já se lek. Hajzl. Já nemůžu. Já umřu v strachy u toho. A já vůbec nevím, kde jsou. Máme. Já to, že to nedal. 5. Takže máme palivový článek pro výtah. Ale já už na něm v tomhle partu nepojedu. Protože to střihnu. Pojedeme v něm v partu 7. Tuším, já teď nevím, jak to mám očíslovaný už. Takže to je zatím všechno. A zatím se mějte, čau.